Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Patrik Hartl. Patrik Hartl, kdybyste to náhodou nevěděli, režisér, autor, spisovatel a taky občas herec, když je potřeba ve Studiu 2, jo. Tak tam zaskočí. A tohle je poslední knížka, to je ta pro děti? Jo, já jsem napsal knížku pro děti, tak se vám to přines. Nevím, jako jestli jste cílová skupina, ale... To se uvidí. Patriku, chtěl jsem poprosit, dneska dáme smíchu minimálně, jo? Dobře. Budeme šetřit. Ale ten smích totiž zdevastuje všechny rozhovory. Ale je krásný. No a jedna z novinek, kromě toho teda, že jste teďko napsal dětskou knížku, já jsem koukal, že jste předtím napsal nějakou knížku jako z pohledu ženy, tak... Jo, napsal jsem Gazeli, no. O třech kamarádkách, protože mě bavilo si představovat, jak bych reagoval na život, kdybych byl žena. No to jste moderní takovej už. Já jsem záviděl svoji ženě její kamarádky, jo? Protože ona si s kamarádkama vlastně pořád přes den vyměňuje různý zprávy nebo telefonuje a jsou v takovým jako úzkým emocionálním kontaktu, protože oni si nezdělují fakta. Oni si sdělují jako pocit, pocity vlastně ano, si sdělují. Ano, to máte pravdu. No. A někdy i pocity z nás, jako, že jo? Samozřejmě, přesně tak. Já jdu většinou vedle, když to začne. No. A já si třeba s Martinem Hofmanem, to je můj nejlepší kamarád, no. Tak já si jednou za dva týdny napíšu, kdy se uvidíme. Ano. Jo, to je ta otázka. A on potom rovnou dá, co čtvrtek. Jo? Ano. A já napíšu dobrý a je to vyřízené. Vyřízené. Jo? A ona pořád, jak ventiluje ty své pocity, tak má takovou jako odezvu a ty pocity se zvětšují nebo zmenšují. Když jsou radostní, tak se zvětšují, mají větší radost, holky. A když je nějaký problém, tak mají taky zase větší strach, že jo, jak se to sdělí. Ale zase, když jedna má problém a ostatní ne, tak se zmenší ten problém, protože to jako si navzájem řeknou. Tak no, protože si to sdílej vlastně. No a to jsem chtěl si vyzkoušet, tak jsem si vymyslel ty kamarádky, které jsou jako moje a chovají se tak, jak já chci. Jo, podle vašich představ. No. Ano. No, ale... Já přemýšlím, nesměje se takhle nějaký zvíře? Ne. Ne, tak ono je to tak spontánní, že na tom vidějí, že to není žádná jaksi faleš nebo nedá se s tím schválnost, dělat, no. Že jo? No. Nedá se s tím nic dělat. No tak vyvíjí se to nějak ten smích? Jako jestli se vám zkracuje třeba kvůli dechu nebo tak? Ne. Jako... Čím dál tím víc se stydím. Jo. Čím dál tím víc se za ten smích stydím, ale zase, když se můžu tak smát a nestydím se, tak jsem strašně šťastný. Šťastný. Jako jsem šťastný vlastně, protože člověk, to já jsem si, to je tak, když potkáte holku a ona má kudrnatý vlasy, tak ona vám řekne, že chce rovný. Jo, když potkáte tu, která má rovný, blondětý, tak řekne, že chce krásně kudrnatý, že nesnáší ty svoje rovný. Ano. A já taky bych chtěl být jako, já bych chtěl mít 110 kilo svalové hmoty, jo, a chtěl bych, že smějete, to by bylo dobrý. 110 kilo. No, se smějou, bude vědí, že to je nereálný, no. Jo, to je pravda. To je pravda. A chtěl bych jako někdy vypadat jako chlap. Prostě jako, že bych měl takový ten chlapský respekt. To já nemám. Máte, než se zasmějete asi. Nebo třeba ani předtím ne. Ani předtím, ale ani potom. Máte, Patriku, ale chtěl byste mít jiný druh respektu. Jo, takovej ten samčí. Jo. Ale já se teda omlouvám, že jsem vás na začátku žádal, abyste ten smích usměrnil, protože já si myslím, že smíchu se nemá bránit nikdy. To je pravda, to je jako fakt. Teda jsou samozřejmě místa, kde to není vhodné, jako jsou pohřby a podobně. Ano, ano. Ale tam se z toho dá udělat totální záchvat, neurotický. Ano, to se dá. No. A tím se to dá jako kamuflovat. Ale jinak si myslím, že smích je to nejlepší, co na světě asi je.
Je. Pro lidi. Teď jsem si vzpomněl, že jsem dostal záchvat smíchu, když mi zemřela babička. Protože ona byla trochu protivná. Já jsem byl v první třídě, ona byla taková protivná a nutila mě pořád jíst. Já jsem nechtěl jíst, ona pořád do mě něco cpala. A když mi řekli, že zemřela, tak já jsem se tak jako vlastně začal radovat spontánně a všichni byli strašně ledoví a to mě rozesmálo. No, dostal jsem záchvat smíchu a ležel jsem v paneláku na linoleu v kuchyni a tam jsem se smál. A oni mi vysvětlovali, že to je nevhodné. Teď jsem koukal, že budete tančit taky, tak to je taky pěkný. Budu tančit. To je oblast, který jste se zatím nevěnoval ještě. Já jsem strašně už si připadal zakrnělej a hrozně jsem potřeboval se hýbat. To bylo hrozně důležité. Já jsem se potřeboval začít jako hýbat a potřeboval jsem nějakou velkou událost, aby mě rozhýbala, protože jen i tak... I podnět. Protože moje žena je spokojená s tím, jak vypadám. Nebo tak je aspoň, skromná, to je vidět, že je Ano. No, a já jsem to, tak jsem chtěl, potřeboval jsem něco, co mě zvedne a teďka normálně zjišťuju, že to je možná ten pořad, nebo ta atmosféra toho pořadu jako větší, než jsem si myslel. Ano. Já jsem si myslel, že si tak jako budu tančit a budu se snažit a budu dřít a bude mě to bavit. To se děje, ale zároveň ještě musím jako mluvit s mnoha lidmi a každý se mě pořád ptá, jak se cítím a tak dál. A já jsem z toho takovej vlastně vykulenej, jo? Protože nejsem připravený zřejmě na ty přímé přenosy. My jsme se měli setkat s tou partnerkou taneční poprvé. Ano. To je takový zvláštní prvek, že to je situace, kdy vy nevíte, kdo vás bude koučovat, nebo s kým budete tančit. Zároveň je to velice intimní. Já nevím, jestli někdy s někým sportovně tančili, ale ty nohy jsou... To je úplně jako na sobě všecko. To je nalepené, takže jako nic intimnějšího skoro neznám. A teď víte, že to... Tak, jo, něco bych máte našli. Dvě děti, ne? Jo, mám dvě děti. Takže jste zavadili. Jo, ne, jako. A teď víte, že to budete 4 měsíce dělat, nebo já nevím, jak dlouho. A na tom, jako s těma nohama, jako takový to tančení. No už je v samozápalu. No a tam, když jsem se měl seznamovat a teď mě točili jako 3 kamery, jak jako prožiju ten okamžik, jo? A já jsem, ve mně byla úplně malá dušička, jo? Protože já jsem jako plachej a vlastně jsem se styděl, teď jsem se bál, že se té holce nebudu líbit, že bude zklamaná, že chtěla třeba Filipa Blažka. No ale ona nemůže nic dělat, že jo? Ona nemůže nic dělat. No nemůže, no. Ale já to cítím, protože jsem senzitivní, tak já to na té tváři poznám, jo, že prostě je zklamaná, že jo? Tak já jsem se bál, že bude zklamaná, tak jsem byl v úplné hysterii a pořád jsem si říkal, buď klidnej, točí se to, buď klidnej, točí se to, uklidni se, protože jsem chtěl, aby to mělo noblesu. Ano, pořadu, ano, no. Ano. Ty vogo, vylezl jsem z toho, měl jsem se jí představit, vylezl jsem a pamatuju si jenom 2 věci. Nepamatuju si vůbec, co říkala, nepamatuju si, co jsem já říkal, v takovém se byl hysterii, ale vím, že jsem jí takhle plácl kytkou po hlavě, ze zadu. Jako proč, nevím, přišlo mi to v tu chvíli nějak dobrý. Takovej francouzský šarmér. Jo? A řekl jsem, tada! Jo? A už jsem věděl, že se vezu. Z toho jsem měl stres, pak jsem něco blekotal, to nevím. A pak si jenom pamatuju, že jsem dělal gesto jako takhle. Jo. Takhle jsem dělal a přišlo mi to, už když jsem to dělal, mi to přišlo moc. Moc. Že to není, že to je moc, že to není ani noblesní, ani v pohodě. Uf, a to bylo, takže teď vlastně nevím, jestli jsem si neukousl víc, než dokážu se žvejkat. Ne, jako to ne, ale takhle, ona to je velká výzva a to, co říkáte, to vlastně by potvrdil každý, kdo se toho zúčastnil. Ono je to něco mezi sportem a noblesou a zároveň vlastně toto partnerství. Taky ono se tam kdejaká dvojice rozhodila nebo naopak spojila, že jo? No,
My jsme takový kamarádi z dětského hřiště. No zatím, no. Ne, to já myslím, že tak zůstane, já jsem úplně neškodnej. Prosím, jak to můžete vědět, že jste neškodnej? To nevím, to se teďka uvedu do rozpaku, no. Ne, tak ne, do rozpaku. Patriku, když se nad tím zamyslíme, tak napsal jste knížku, kde jste se snažil jaksi vžít do toho, že jste v kamarádství holek. Ano. Pak máte film a knížku, která se věnuje takovým sexuálním aktivitám chlapů, že jo? Třeba jo, ale já o tom píšu tak nebo fantazíruju, ale reálně bych utek. Ale to si myslíte? Ne, to já už jsem zažil. Prosím vás, a kam jste zdrhal? Já nebudu zabíhat do detailu, ale jeden detail byl, mě samotného překvapil, protože jsem říkal, maminko. A valil jsem pryč. Normálně jsem říkal, vzpomněl jsem si na maminku, kterou vůbec nevím proč, ale prostě došlo k takovému intimnímu okamžiku, já jsem řekl maminko a valil jsem pryč. To muselo být traumatický pro ne, no jo. Ježíš, teď jsem se normálně odhalil opravdu víc, než jsem čekal tady. No tak to ty, ne. Ty, to ani nevím, jestli jsem říkal ženě. Kdyby to prošvihla, i to pošlu na videu, tohleto. Kdyby to nezahlídla. No, tak já jsem se na to proto taky ptal, protože tak vy, když píšete ty knížky a točíte filmy a takový, tak vaše žena to všechno vidí, tak o tom mluvíte někdy, ne? Ano, my mluvíme, ona se tak, my mluvíme o té mé práci, o těch knížkách, o režii a tak dál, ale ona se nedívá na žádné pořady se mnou, aby se nestyděla. Takže... Jo, to znám. Ona vlastně mě má moc ráda, ale přece jenom se občas jako zastydí a já jsem taky rád, že se nedívá, protože prostě pak to chápu, můžu být relativně přirozený, protože uspokojit moji ženu je těžký prostě. Jak to, jakým smyslem? No, když si takhle jako naběhnete, jako, tak to... Já vím, já jsem teďka, protože prostě je jako chytrá, má mě ráda, fandí mi a to je těžký jako vlastně nesklamat v tu chvíli. Ona to totiž jako nějak v sobě máme, že tancovali jsme někde kdysi tam no, na tohle. Ano. Víme, o co jde, no, ale ono to je jiný příběh. Je to tak, je to na jiný úrovni. No tak si odpočnete teď od všeho jiného tímhletím, ne? To je pravda. Já se pročistím, já jsem jako napsal jsem tu knížku pro moji Áju, protože ona mě o to moc prosila. To byla poslední věc, kterou jsem udělal předtím, než jsem začal trénovat. Aha. A teďka vím, že prostě začnu psát další knížku, až mě lidi vyhodějí, jo? Takže je pravda, že bych byl rád, kdyby mě nevyhodili hned, protože pokud mě vyhodí, tak budu muset jít na dovolenou, protože se manželka bude chtít se mnou strávit nějaký čas a to bych rád oddálil, ten moment. To je vidět, že jste zvyklý, že paní se na to nedívá. Ale je možný, že i někdo řekne, že to viděl tohle. Ale jako s ní chci být, já s ní chci. Ne, ale že někdo řekne, včera Patrik říkal, že by musel jo, na dovolenou. Pravda, já vím, ale jako, no ano, tak. No. Jako vlastně, ať si, jako jo. Už zase blekotám. No ne, tak samozřejmě já to chápu, já tomu rozumím. A druhá věc je, že to je čas vymezený na tancování teďko. A kdyby byl kratší, no tak se řekne, stejně si ten čas měl naplánovaný, jinak tak ho můžeš věnovat rodině, že jo? Přesně tak. Já bych rád tančil dlouho, ještě jsem se nevyřádil. Jako zatím jsem nepřišel na žádný tanec, který mi jde, tak no čekám. To jsem se chtěl zeptat. Který vám tak zatím jde nejlíp podle pocitu? Nebo směřujete čím spíš... pomalejší, tím lepší. Jo, čím pomalejší, tím lepší. Já zpomalám ten pocit, no. A když se tam kroutí, já se kroutím bokama na jednu stranu líp, na druhou hůř. Tak, na levo asi hůř. To teď nevím. Proč na levo? No, jestli jste pravák. Jsem pravák. Ne, právě dobrý. Ne, napravo horší. Napravo horší, nalevo lepší. Nalevo lepší. No. To
Tohle to dokonce vypadalo spíš jako nějaký rehabilitační cvičení. Jo, to je pravda, že to jsme dělali. Ano, jo. To jsme dělali taky, ano. Že jste se tak na jako protahovali, ne, a tak dále. Tak jako, aby člověk se jako protáhl celý. No. To je jasný. Ale tak my vám samozřejmě budeme držet palce. A tohle ta Andulka. Děkuju. Andula, ano. To jste psal pro tu dcerku. Jo. A co byla jako objednávka od dcerky? To je složitý. Moje dcera je hrozně náročná a je těžké ji uspokojit stejně jako moji ženu. A má velkou fantazii, takže a ona má ráda jenom barbínky a princezny, to mě hrozně nebaví. To mě hrozně nebaví a ona nemá ráda cokoliv, co má pindíka. Prostě má její... Čím to může být? Nevím, prostě nevím, ale prostě všechny kluci, to je špatný, jedině holčičky a já bych z toho sexistického prostředí se jako vymanil, jo, aby mě ano. nebuzerovala sexisticky holčičím způsobem, tak jsem vymyslel Andulku, jako je to sice holka Andulka, ale strčil jsem ji do klece Anduláka a jsou tam dva a o tom zvířátku, to je, oni jsou Andulky hrozně jako takový chytrý a ano, rádi jsou, jako lítají po bytě a tak a nesměl jsem jí to dávat číst, protože ona by mě zase buzerovala, ať tam napíšu ještě princeznu, tohle, nebo ať se stane tamto, toto a to by mě nebavilo, takže ona to ještě nečetla. Má to nečetla ještě? Ne, protože to jako není to nic horšího, než nabídnout jí dárek, který si má nadiktovat. To je jako... Na kdy to dáte teda? No tak zítra. Zítra. A když ne zítra, tak pozítří. Patrik Arto.